Desítky dětí z celého Hradce si přišly zadovádět na akci Den s úsměvem. Organizátoři pro ty nejmenší připravili bohatý program. Smyslem té akce je upozornit na úsměv dětí, aby děti byly šťastné. Nabídli jsme jim aktivity, které tu radost u nich způsobí, a to je malování na obličej, různé soutěže, díky kterým můžou vyhrát ceny. Celá tato akce je zaštítěna soutěží výtvarnou, kdy jsme obeslali základní školy a mateřské školy. Oni mohli soutěžit v malování úsměvů a zdejší lidi, co to navštívili, můžou hlasovat o tom, kdo tu soutěž vyhraje, a potom ty budou odměněni. Děti plnily na jednotlivých stanovištích úkoly a sbírali razítka. Na konci na ně pak čekala odměna. Vyzkoušet si mohli například i žonglování. Můžou se tady u nás vyzkoušet žonglování, a to ve všech podobách, ať už to je klasický žonglování teda s míčkama, kuželkama nebo třeba kruhama, a nebo samozřejmě třeba máme tady pojky, což jsou takový míčky přidělané na provázku, kterýma se točí okolo sebe, nebo třeba talíře, ty jsou poměrně jednoduchý, jenom roztočit talíř na hulce a potom se s ním dají dělat další různý triky. Den s úsměvem byl příjemnou alternativou, jak strávit nedělní odpoledne s dětmi. Kromě soutěží byly na pódiu k vidění například i kouzelníci a děti si mohly pod vedením odborníka vyzkoušet i bubnování.